Zdravím vás a vítejte u dalšího videa, kde se podíváme na dalších 10 strašidelných videí. Pomalu ale jistě utočíme na 20 000 odběratelů. Pokud tedy ještě nemáte odběr, tak teď je nejvyšší čas. Jestli mě chcete sledovat i na mém Instagramu, odkaz najdete v komentářích. Začínáme! Aktivita. Autor k tomuto videu napsal, že již delší dobu se doma potýkají s paranormálními jevy. Díky tomu se taky rozhodli všude nastražit kamery, aby případně dokázali něco natočit. Jednou v noci se to opravdu povedlo. Kamera, která je nastavena v obýváku, dokázala před půlnocí zachytit panenku, která pravděpodobně není v pořádku. Sledujte. Vidíme, jak panenka, která je v rohu, začne sama od sebe pohybovat rukou, jako kdyby chtěla mávat. V jeden okamžik panenka mávne rukou tak silně, že dokáže nahnout i obraz vedle ní. Této aktivity si všimla i kočka, která šla i hned za ní. Vše skončí následně tím, že panenka sama od sebe spadne. Myslíte si, že se jedná opravdu o panenku, kterou ovládá duch, anebo je to něco úplně jiného? Les. Video, které nyní uvidíte, bylo natočeno ve strašidelném lese jménem Vincent v Anglii. V tomto lese se prikonaly různé rituály a seance, které dokázaly probudit něco dost zlého. Video natočil kluk, který byl na procházce s o něco mladšími dětmi. Prvně se neměl vůbec jednat o nic strašidelného. Když ale následně kluk poslal video své kamarádce, tak ta si všimla něčeho, co nedokáže nikdo vysvětlit. An hour now, it is pissing it down. These two are doing my head in. It's getting dark. It's really cold. I've no idea where the dog is. What? Ti všímaví si mohli všimnout, že v jeden okamžik můžeme vidět tuhle tmavou postavu v pozadí, jak se dívá přímo na autora. I hned na to zmizí. Autor videa napsal, že tam s nimi v tu dobu nikdo nebyl. Jaký máte názor na tohle video? Myslíte si, že se jedná o ducha, který se prochází po lese, anebo je to fake? Krysel. YouTuberku, která vyšetřuje nadpřirozené jevy s přezdívkou Krysel Luna, jsme zde již párkrát měli. Posledně jsme mohli vidět, jak dokázala natočit tuhle stínovou postavu v opuštěném domě. Tentokrát se vydává za jednou paní, která tvrdí, že se uvnitř jejího domu děje něco nevysvětlitelného. Po chvíli procházení dokáže natočit něco opravdu zvláštního. Te digo que no nos deja, Krysel. Es algo espantoso, a lo mejor está inconforme que estés aquí, a lo mejor no. Ay, no, señora, se está moviendo esto. Inconforme que estés aquí, a lo mejor inconforme que estés aquí. Crisel, así, así no me deja dormir. Ay, no me deja, me los ha tirado todos los muñecos. Ay, no, es que se acaba de mover y se vio muy claro, pero me preocupa mucho, cuidado, esa fui yo. Porque usted nos dice que aquí duerme y le tiran las cosas. Me las tira. Pokud jste se dívali pozorně, mohli jste si všimnout, že v jeden okamžik se tuška, která je na skřínce, sama od sebe pohne. I když se nejedná o nějak závratný úkaz, tak i tak musím říct, že tohle je dobrý důkaz o tom, že se uvnitř tohoto domu něco děje. Co si myslíte? Dítě. Mnoho dětí mívá imaginární kamarády. Dítě, které uvidíme na tomhle videu, má ale trochu jiného kamaráda. Dle slov autorky má její dítě kamaráda, který dokáže pohybovat s předměty. Díky tomu, že již několikrát slyšela své dítě si s někým povídat v pokoji, ve kterém bylo samo, se rozhodla, že bude neustále v pozoru a jakmile se to zopakuje, tak i hned začne natáčet video. Jednoho dne se to opět zopakovalo. Vešla tedy do místnosti a dělala jakoby nic. Přitom ale vše nahrávala. Když se následně na video podívala, nemohla uvěřit vlastním očím. ¿Me cabin? Dorme. Mírame. Portate bien. No. Sí. Co? No. Sí. Co? No. Jak jsme mohli vidět, tak v jeden okamžik se pod postelí objeví tento objekt, který se pohybuje. Mnoho lidí si myslí, že se jedná jen o kočku nebo nějaké zvíře. Autorka ale podotkla, že v domě žádné zvíře nemají a že se pravděpodobně jedná o kamaráda dítěte. Co si o tom myslíte? Psi.
Jedno v noci přišel autor domů z práce, všiml si ale, že jeho dva psy se chovají opravdu divně. Když následně prošel dům, tak si všiml, že některé věci nebyly na svém místě. Rozhodl se tedy, že se podívá na záznam z kamery, jestli nenatočila něco, co může za divné chování psů. Ku podivu kamera něco opravdu natočila. Už od samého začátku videa můžeme vidět oba psy, jak sedí v rohu místnosti a pravděpodobně se dívají na něco ve skříni. Přitom můžeme slyšet, jak celou dobu kňučí. Z ničeho nic v jednu chvíli jedna ze zásuvek sama od sebe vyletí do prostoru. To psy vyděsí a utíkají odtamtud pryč. Co si myslíte, že to mohlo způsobit? A jak byste vysvětlili divné chování psů? Alberto del Arco je mexický youtuber, který se společně se svojí skupinkou vydává na různé strašidelné místa. Díky tomu, že jeho videa jsou opravdu zajímavá, tak dokázal nazbírat více jak 2,5 milionu odběratelů. V tomhle videu se vydává do starého komplexu, ve kterém prý straší. Jakmile uvidíme, co natočil, tak se tomu nebudete vůbec divit. Sledujte. Unas mazmorras, podremos darnos cuenta que está lleno de papeles, de computadoras, son áreas de trabajo en la actualidad, como las hemos visto en muchas partes de nuestro país, ¿no? Donde vemos... Fue aquí, güey, fue aquí, ¿de dónde salimos? ¿Ahí? ¿Sí? ¿Seguro? ¡Ah, no mames! Aquí estábamos, ¿no? Sí. ¡Oh! ¡Hoy, güey! ¡Güey! ¿No la cerraron? Y luego la abrimos nuevamente. Estuvo rarísimo. ¿Qué puedes ver a través del cristal? Ahí, güey. En el pasillo. Wow, así es como vivían los monjes franciscanos, solo que sí me llegó como. ¿Oíste? Sí. Yo lo oí de aquí dentro. Yo también escuché de dentro. Como si tocaran la mesa. ¿Eso es de aquí adentro? Un poco de humedad. Mira, aquí. ¿Qué? ¿Un rostro? ¿Se ve un rostro claro ahí? No perdí una vida cuando esto fue un hospital, y cuántas situaciones no ocurrieron cuando esto fue un monasterio, un convento. ¿Dónde fue? Ese ruido yo ya lo estoy asociando más bien con algo que está pasando en el exterior, porque se oye en repetidas ocasiones, lo escucho muchísimo, entonces yo creo que hay una alcantarilla abierta, hay algo extraño que... ¿Dónde? Porque se oye en repetidas ocasiones. Lo escucho muchísimo, entonces yo creo que hay una alcantarilla abierta. Pravděpodobně nejzajímavější důkaz o nadpřirozenou je tato stínová postava, kterou můžeme vidět na druhé straně komplexu, jak stojí bez pohybu. Myslíte si, že tam opravdu straší, anebo je to celé nahrané? Dejte vědět v komentářích. Rafael. Portugalský youtuber jménem Rafael Ferpa patří mezi větší youtubery, kteří procházejí strašidelné budovy. V tomhle videu se vydává do domu, ve kterém se nachází dle jeho slov velmi agresivní duch. Díky tomu si vzal sebou také svého kamaráda, aby měl případně i nějakou podporu. Ze začátku se skoro nic zajímavého neděje. Čím déle tam ale budou, tím divnější věci se začnou dít. E a Ana Mel, que é a famosa, ela tá com dois sensores hoje. Ela tá com dois sensores, galera. Um dela. Opa. Um dela. Detecta, pode ser até 1 metro, 1,5 metro de distância dela. Viu?
E esse outro aqui. Caralho. Boinha, né, cara? Tá boinha. A cana já ligou ali. A gente vai deixar tudo espalhado aqui e vamos ver o que detecta, beleza? Tá ficando. É, uma coisa apitou, foi aí? Não sei agora, cara. Quem tá aqui? Alguém? Tá esse barulho, cara. Viu? Os equipamentos. Galera, alguma coisa caiu aqui, cara. Fez algum barulho aqui. Tem alguma coisa aqui? Os equipamentos dispararam, mano. Olha. Tá apertando o rempódio. Tá. Nossa, peraí. Vou pegar ele. Você tem força pra mexer alguma coisa pra nós? Foi esse barulho, cara. Você ouviu, cara? Galera, a gente ouviu um barulho aqui. Cadê o RimPod, cara? RimPod, mano. Cadê o RimPod? Cara, ele derrubou o RimPod. Esse negócio é caro, mano. Ele tá vai me matar, cara. Co si myslíte o tom, co Rafael dokázal natočit? Může se jednat o reálné nadpřirozené jevy, anebo je to celé fake? Dveře. Tomuto videu byl pouze krátký popis. Jeden z mých spolupracovníků si všiml, že nouzové dveře jsou otevřené. Divné bylo na tom to, že vždy, když se otevřou, tak mají spustit alarm, což se ale nestalo. Autor se tedy rozhodl jít podívat na kamery, jestli nenatočili něco zajímavého. Když následně došel až na čas, kdy se otevřeli, nemohl uvěřit, co vidí. You see it? Po chvíli čekání se dveře opravdu otevřou. To nejdivnější ale přijde o chvilku později, kdy si můžeme všimnout tohoto pravděpodobně oblaku, který dveřmi projde. Nikdo z jeho spolupracovníků si to nedokáže vysvětlit. Autor ale následně napsal, že se tohle už nikdy nestalo. Je možné, že v budově byla entita, která se jen chtěla dostat pryč, anebo je to jen chyba kamery. Lights are off. Lights are off je TikTok účet, na kterém najdete mnoho děsivých animovaných videí, které dle autora jsou soustředěny na různé fobie lidí. Podíváme se zde na pár příkladů. Když se jedná jen o animaci, tak musím říct, že některé videa dokáží opravdu vyděsit. Co si o tom myslíte? Tim. Po krátké přestavce zde máme další video od Tima Morozova. V tomhle videu se vydává opět do dalšího domu, ve kterém na ně čekají opravdu zajímavé úkazy. Кажется, я не смогу разгадать.
Там есть что-нибудь? Там есть что? Звук был с этой бани, по-моему, или что это такое? С собой всего лишь несколько камер, и я, наверное, их сейчас установлю на улице. Выход, точнее вход на чердак, здесь. Придется. Тут есть то? Блин. Не вижу ни хрена.
Co říkáte na tohle video? Dokázali byste s týmem jít alespoň do jednoho domu? Dejte vědět v komentářích.